Milí přátelé, ahoj, tady je Mína Šťastná, šťastnilidé.cz. Dneska mám pro vás pozdrav ze Skalky, kde mi krásně kvetou květiny, ale to, co mi tam také kvete, je jahodník, který se mi tu přemnožil. Jsou to nějaké lesní jahůdky, nejsou to teda jahůdky zahradní, ale o to víc jsou léčivé a to mě zajímá. Jahodník je velmi dobrý, univerzální čajíček, který si můžeme z těch jahodových listí, z těch lesních jahůdek připravit. A je to výborný čaj, je to univerzální čaj a můžeme ho pít celý rok klidně bez přerušení. Non-stop. A tak já jsem se dneska vypravila na tady tu Skalku, kde už vidíte, že mi kvetou jahůdky, což není ideální doba, protože nejlepší je trhat ty lístečky ještě před kvetením, když jdou do té své plné síly, do té zeleně. Ale mám tady takové ještě, které i nekvetou, tak dneska si nazbíráme a nasušíme jahodník na náš lahodný čaj. Začíná to tady bršlicí a pokračuje to jahodníkem. Tyhle ty dvě plazivky mi tady ze strany začínají lézt na Skalku. A zatímco bršlice ta tady pomalu končí, tak jahodník přidává na síle a leze úplně všude. A vytváří takovou krásnou houštinku mezi těma ostatníma kytičkama. Když to takhle kvete, tak je to krása i pro včeličky a různé hmyzáky, různé mouchy. Tady zrovna nějaký brouček přistál. Ale ten jahodník leze opravdu všude. Tady už mi to nalezlo i pod růžičky. Támhle mi to leze až nahoru. Takže když ho trošičku zredukujeme, tak to bude jedině dobře. A já se budu snažit teda si vybírat takové ty lístečky z těch jahodníků, které ještě nekvetou, takové ty mladičké. Poznáte to právě podle tahleté svěží barvičky. Zelené, jemně zeleňoučké. A ty já si tady teda vyberu, natrhám a nasuším. Tak pojďte jahůdky, pojďte, vidíte. Tyhle ty lístečky, úplně výborné na ten náš čajíček. Tak ty si natrháme. A tady ten jahodník je nejen lahodný svojí chutí, ten čaj, ale je také velmi zdravý. On sice nemá nějaké specifické působení v tom těle, ale za to můžeme používat jako bylinku preventivní a univerzální. Je to bylinka čistící, která pročistí naše tělo, čistí cévy a čistí také trávicí soustavu, pomáhá regulovat to trávení. A zároveň je močopudná a dokáže vyčistit i písek nebo kameny z našich močových cest. A dokonce prý léčí i dnu. Ale to jsem ještě neskoušela, protože dnu nemám, ale pokud vy ji máte, můžete zkusit. Četla jsem v knížce, kdy paní bylinkářka tam psala, že pitím jahodového čaje pomohla vyléčit dnu u pacientů. No a mě ten jahodový čaj prostě chutná. A líbí se mi na tom to, že právě ho můžeme pít jakkoliv, tak jako vy pijete třeba kávu dvakrát denně, tak si můžete dát tenhle jahodový čaj, protože většinou se říká, že ty bylinky, u těch bylinek by se mělo přerušit užívání třeba po 14 dnech a dát si nějakou pauzu od nich, tak tenhle ten jahůdkový čaj je takový univerzální, jemný prostředek, jemná metlička na naše vnitřnosti, takže ho můžeme pít i dlouhodobě. A teď nevím, jestli jsem to zdůrazňovala, na ty léčivé účinky se používá jenom tady ten jahodník divoký, jenom ty lesní jahůdky. Jahody, které máte doma na zahradě, tak ty takové účinky nemají. Plody obsahují vitamíny, minerály, a také mají čistící účinky, to ano. Ale ty zahradní jahody, to listový ze zahradních jahod se na léčebné účinky nepoužívá. Takže jenom tyhle ty divoké jahůdky lesní. A těch je všude dosti. Pokud je nemáte zrovna na Skalce jako já, tak když vyběhnete někde na louku u lesa, určitě tam jahodník najdete. Tady mám nějaké divoké ostružiny, tak ty tam můžeme přidat taky. Ty mají také lahodnou chuť a podobné účinky, takže to klidně můžeme dát k tomu. Tady taky nějaká ostružina.
Výborné jsou také listy z černého bezu. Ty mají také skvělou chuť k tomu. Ale já jsem se dneska tady zaměřila prostě na ty jahůdky. Ty si chci hlavně natrhat. Dneska je úplně ideální počasí. Je teplo a přitom je trošičku pod mrakem. Občas vykukne sluníčko, takže když si dám tu moji sušicí síť takhle přes den tady do průvanu, do stínu, tak se ty lístečky krásně vysuší a budeme to mít za chvíli. Tak. Tak, Mínulko, co to tady trháš? No, tak hádej, co tady trhám dneska. Dneska jsou to jahody. Kdo by to nepoznal, že? Podle kvítků pozná každý. A asi každé malé dítě pozná i podle lístečku. No a už ti to tady chystám na čaj. Hele, je to očistný čajíček, to tě pročistí od hlavy až k patě. Bereš? Jo. A budeš to pít? Budu muset chtít. A když to tady trháš, dávej pozor na můj biotop, který jsem tady vytvořil. Jo. A je tam česnek medvědí. Yeah. A kam mi ta kozí noha utekla? Tady je. Tady máš někdy. A jo, tady jí mám. Takhle. Koukám, že tam máš i jahodník v tom biotopu. Hmm. Já jsem to v jednom biotopu viděl, že to roste spolu, víš, jo, tak jo. Jsem to udělal stejně. Jo. No, zatím se tomu daří, máš tu pěknou tu tvoji zahrádku. Jo, to je jeden z mých 4 biotopů. Hele, a ty jako se tváříš, jako kdyby si nechtěl pít můj čaj. No ale jo, jako, ale víš co, ono mě to zdržuje, ty čaje, vemu vodu, vypiju vodu a mám všechno, pítej, ale takové jako... A tak co, kdybych ti to rozmixovala do smutíčka? No, můžeš, no, ale tak já jsem takový primitivnější. Vemu jahodu, sním jahodu. Ano, shledanou. Ale to, čau. Přítek, a jak to, že říkáš, že nepiješ čaje, že tě zdržují, když zrovna ty jsi takový známý čajomil a každé ráno si rituálně děláš svůj oblíbený čaj. A jsme u toho, rituálně. No a tak mě zrovna napadlo, když to tady trhám, co kdybychom si udělali takový náš společný rituál, jo. Že bychom si vždycky odpoledne někdy, třeba na večer, jo, to je příjemné, jo. Se na zahřátí, že bychom si udělali svůj oblíbený čajíček bylinkový, jo. A když by se to zvrtlo v rituál, no tak bychom je pili pravidelně. Jo. Přítku, tak to by nestačí. Ranní kafe, odpolední kafe, večerní kafe, co se děje po večerníčku, o tom nebudu mluvit. Tohle, není těch rituálů dost. Neblázni, Skřítku, teď si mě tady znemožnil před celým světem a internetem. Vždyť já žádné večerní kafe nepiju. Ty bys si chtěla mít rituální život, viď? Ne, to právě nechtěla, ale tebe chci přinutit, aby si se mnou pil čaj. Přítku, občas to udělej a já to občas vypiju, jo? A to bude náš rituál. Tak jo. Tak zatímco víteček na nějaké bylinkové čajíčkování, jak jste slyšeli, moc není, tak já si teda ráda ty bylinky popíjím. A když přijde nějaká návštěva a žádá si čaj, no tak většinou ode mě dostane nějaký dobrý bylinkový čaj s medem. A to si pak dá i víteček. Jestli chceš rituál. No. Tak já bych ti jeden věnoval. Jo, že mě postříká žadicí, viď? Že jsme vždycky se tady slíkli. No. Teda do spodního prdna, aby jsme nepohoršovali. A stříkali bychom na sebe studnou vodu. No, tak to by myslím bylo virální. A když budeme dělat tohle, tak já na oplátku pozřu tvůj jahodový čaj. Dobře. A já mám na tebe taky rituál. Co kdybychom každý den šli do Sázavy a tam se rituálně vykoupali? A taky bychom se slíkli do spodního. Ale to pro mě není žádná výzva, to můžeme klidně. Tak jdeme rovnou dneska? Klidně. Tak v příštím videu, milí přátelé, uvidíte, jak šťastní lidé si vemou sebou teploměr, změří si kolik stupňů. Ale to není třeba ukazovat nikomu, ne? Prostě půjdeme. Ale mě by to zajímalo, víš? Tak možná příště uvidíte, jak se koupeme. Jo. Víte, že už tady nějaký rituál předvádí. A teď mě omluvte, potřebuju se vyčůrat. Ale to asi musím nějak zavrat, aby nebyla vidět ta hadice u zadku. A teď mě napadl další rituál. Každá návštěva, která k nám přijede, dostane jahodový čaj. Jahod tady máme dosti. Tak abych se jí dosti nasušila pro případné návštěvy. A kdo přijede a jahůdky ještě porostou, tak dostane jahůdkový čaj z čerstvých jahodových listí. To bude dobrota. Tak a tady ty naše lístečky jahůdkové. A si dáme zase sušit na naši sušící síť. Tak.
A přes den se to bude sušit tady hezky na průvanu, pod stromem, aby na to nešlo přímé sluníčko, a večer síť dáme zase domů. A rovnou si i čajíček z jahoutkového listí uděláme. Tak nechala jsem to tam vyluhovat asi 5 minutek a vidíte, jak už to má krásnou barvu. Můžeme přidat medíček. Můžeme přidat citrónek. Tak a jednu si nechám takhle nahořko. A přátelé, toto rozhodně není žádný rituál, to jsem prostě úplně náhodně udělala čajíček, tentokrát z jahůdek, a za mě teda to vypadá jako zelený čaj. Míno, rozhodně bych nechtěl jako rituál pít horký čaj ve 40 stupňových vedrech. Však není vedro, vždyť už je krásný podvečer. A taky říkám, že to není rituál. Jo, já to jenom upřesňuju. A proč máš mikinu, když je 40-stupňové vedro? Protože jsem byl vevnitř a tam je zima. A Žofínek už je taky tady. A kdyby mohl, tak si také rád dáče. Bylo by to dobrý, kdyby to mělo pitelnou teplotu. A takže, já jsem udělala jednu jen tak beze všeho a jednu jsem udělala pro tebe obzvlášť s medíčkem a s citronkem. Jo, takže jo. Můžeš to ochutnat obojí, můžeš si to porovnat. Nebo tě zavolám za půl hodiny, až to vychladne. Tohle mi přijde lepší než tamto. Hele. Víď, to už si chutnal tohle. No, to jsem už chytnul. Je to určitě. Vynikající. Za mě teda luxusní chuť. Je to horký. Chutná to jako zelený čaj. Tak přátelé, pokud někde na louce nebo někde u lesa narazíte na lesní jahůdky, zkuste si to, otrhejte si ty jahůdkové lístečky a pak můžete psát do komentáře, jak vám chutnal jahodový čaj. A já vypadám teďko jako stav kokas a že mi není nic dobrý, ale vážně bych nepil teďko, když je horko, tak bych nepil horký nápoje takhle. Když někdo říká, že horký nápoje pochlazujou. Jo, třeba někde v Africe to piju. Jo. No jo, ale když se toho nemůžeš dotknout, aby si nespalila jazyk, tak to... Tady jde o to teď, aby si posoudil tu chuť. Jde o rituál. O rituál. A toto rozhodně není rituál. Takže rituálům zdar. Já si z toho rituál udělám, protože jsem se o tom dočetla samá pozitiva, jo. Jak to výborně působí na naše tělo jako metlička. Jo. Jo. Ty věděl, kolik je tam vitaminů, minerálů a tohle. Já řeknu, no to je dobrý čaj. Tak pust si video. Takže nejdřív musíš to natočit, pak mi to pustíš. Video a pak přijdeme za Vítečkem. A pak řekneš, Vítečku, pověz mi, jak to na tebe působí. Až si to pustíš a dozvíš se, co všechno to má za vitamíny a jak to ozdravuje naše tělo, tak možná si to teďko budeš pít. No počkej, to, až si to pustím, tak budu říkat, no to kdybych věděl, tak se netvářím jako pitomec. Tak, přátelé, a ještě vám řeknu... Ale jak se z toho kouří, jen jim to ukaž. Vidíte to? Však je to také horký vidíte čaj. Vidíte to? A ještě mám v plánu, přátelé, nazvírat si jahůdky, naše jahůdky. Ty jahůdky si nasušit a ty si potom nakrájím na takové tenké proužičky. A ty si přidám do té směsky, tady k tomu jahodovému listí, a pak to bude super jahodový, opravdový jahodový čaj. Jo, to bude teprve rituál. Tak jo, tak se mějte krásně, užívejte si, jsem chtěla říct léto, a oni jsou ty letní teploty, přestože ještě není ani květen. Tak jo, mějte se hezky, ahoj. Ahoj. A my si tady dobijeme v klidu na čaj.